Já mám spíš jako takový krásný zážitek a to je v souvislosti s tím letadlem, které je i na plakátech s tou Elektrou stříbrnou, která je opravdu původní a měl jsem možnost tam u těch Tater vlastně natočit pár záběrů, kdy jsem seděl na místě, kde Jan Antonín sedával. Jediné, co mi tam chybělo, je ten psací stroj, kterým on se během cest rozptyloval psaním různých básní. Dobrý den. Dobrý den, film Úsvit, kde hrajete továrníka, jak jste se na roli připravoval a kde jste čerpal inspiraci, protože předloha byla vlastně... Já mám to vnímatě, je to tak, ano. A moje inspirace byla za prvý knížkou, kde se mu podařilo v roce 1937 napsat veškeré svoje vize o Československu a jeho fungování, jmenuje se Budujeme stát pro 40 milionů obyvatel. To stojí za přečtení, je to myslím docela pěkná věc. Ač, jak říkal Matěj, je tam spousta vizí, které vlastně reálně nejdou naplnit a je to velká škoda. A druhou knížkou pro mě takovou inspirující byla knížka Miroslava Ivanova Sága o životě a smrti Jana Antonína a jeho bratra Tomáše, kde rodina z Brazílie vlastně v roce 1994, myslím, přijela do Čech, aby jaksi napravila reputaci Jana Antonína a vůbec té rodiny, protože byla dost poškozena naším soužitím s minulým režimem, řekl bych poměrně dost nehezky. A do pamětí anebo do mysli všech lidí se tak trošku vyril nějaký pohled na Baťovce jako takový a myslím si, že ve většině případů to nebyla pravdivá záležitost. Tak. Vy jste pro film musel podstoupit i vizuální proměnu, jak dlouho to trvalo a jak jste se v tom cítil a jak se tom vlastně hrálo? No, ano, měl jsem nějakých 7 natáčecích dnů a každý začínal 4-hodinovou přípravou v maskérně, kde jsme s mistrem masek ze Slovenska Martinem Jankovičem pracovali na té protetické masce, abychom se přiblížili jaksi tomu předobrazu Jana Antonína, což doufám, že se povedlo, pro mě to byl obrovský zážitek to podstoupit, protože se s tím člověk u nás moc necetká. A za druhé mi bylo velikou ctí být vlastně figurantem pro tak mistrovskou práci někoho, kdo se tím živí, kdo se o to zajímá, kterého to baví. Myslím si, že mi bylo prostě ctí. No. A kolik jste musel stávat? Neusínal jste potom na place? Ano, byly dny, kdy jsem byl v maskérně s Martinem první a s náma už tam byl jenom chlapík, který nám zapnul agregát a lokační produkční, no a pak až někdy za 2,5 hodiny přijel catering teprve dělat snídani a pak až za další hodinu přijeli ostatní herci do maskérny, kdy my už jsme tak jako dokončovali tu naši 4-hodinovou lopotu. Hrálo se mi v tom moc dobře, myslím si, že jsem herec, který má takové věci rád, protože mu k tomu stvárnění té postavy pomůžou. No. Většinou se řeší nasazování masky, ale jak probíhá to sundávání, bolí to? Sundávání probíhá asi na celou hodinku a protože to je silikonová maska, je celá nalepená, tak se musí zase opatrně sloupnout. Ona se nepoužije jakoby ten další den, protože se vlastně de facto zničí. Ona vlastně z toho silikonu přežije při dobrém zacházení jeden natáčecí den, což byla další taková věc, nebo další můj úkol na place, že jsme to točili vlastně v takovém čase pojaří a předletní jako čas. To znamená, že v nějakým teplým počasí je to silikon, ta maska podléhá poločasu rozpadu a pokud má dobře vypadat potom v těch záběrech na plátně, tak se k ní herec musí nějakým způsobem chovat. Martin měl jakousi obavu, že má zkušenost s herci, který vlastně si nedávají potom na to pozor, ale je to pochopitelné, zabývají se něčím jiným. Já jsem se snažil mu vyjít vstříc maximálně, takže jsem trávil čas před větrákem a pil a jedl jsem brčkem a takový ty věci. No. A jak se vám hrálo v kulisách, které vlastně existovaly tak na půl? Byly moc pěkně udělaný, takže jsem s tím problém neměl. Přeci jenom tak jsem herec, který pracuje převážně v divadle, takže nějakou představivost mám a fantazii. Já mám spíš jako takový krásný zážitek a to je v souvislosti s tím letadlem, které je i na plakátech s tou Elektrou stříbrnou,
která je opravdu původní, a měl jsem možnost tam u těch Tater vlastně natočit pár záběrů, kdy jsem seděl na místě, kde Jan Antonín sedával. Jediné, co mi tam chybělo, je ten psací stroj, kterým on se během cest rozptyloval psaním různých básní, prózy, fejetonů, a tím se tak jako občerstvoval hlavu od těch svých povinností. No. A vy se aktuálně nacházíte na takové dobové vlně, protože hrajete i v seriálu Zlatá labuť, kde hrajete Bouchnera. Jaký podle vás Bouchner je? Protože diváci ho možná můžou vidět trošičku jinak. No tak myslím, že snad Bouchnera vidíme všichni poměrně dost stejně. Je to takový bezskrupulózní člověk, prospěchář. Je to výsostně negativní figura, ale můj přístup k ní nemůže být jiný, než že mojí povinností hereckou je takovou postavu obhájit minimálně pro něj samotného, i když jsou tam věci, které jsou neobhajitelné, ale ten přístup herecký je k tomu, že musíte k tomu představit, že ten člověk si nemyslí, že dělá něco špatně. No, možná v tom je to kouzlo. Když jste přijímal v roli v seriálu, věděl jste, kam se vlastně Bouchner posune, protože čím dál tím, dalo by se říct, zlejší. Rámcově ano. A jsem vlastně rád, že tam k nějakému, řekněme, napravení jako nedochází, protože jsem přesvědčený, že takových lidí na světě bylo, je a bude. A probíhají i různé ankety, kdo je vlastně ten větší záporák, jestli váš Bouchner anebo Gruber, kdo to podle vás je? Já jsem tak trošičku přesvědčený o tom, že tam moje postava, protože přeci jenom Gruberova postava je typický Němec a ten si jede nějakou svoji linku a pro něj to je obhajitelné. Já si myslím, že ta postava tohodle Čecha bez urážky v tom charakteru, aby mě bylo dobře pochopeno, typického Čecha nebo Čechoslováka té doby, který prostě prožije válku v protektorátě nějakou kolaborací jako s nacistickým Německem a v roce 45 ochotně vstupuje do komunistické strany Československa, aby si to s těmi kolaboranty vyřídil, tak to si myslím, že je takový jakýsi, ne třeba masivní, ale určitě rys, který se tady objevoval a který tady byl. A pořád natáčíte, můžeme se na Bouchnera těšit i v budoucnu. Stále točím, zatím ještě točím, ano. A můžu se zeptat, pracujete i na jiných projektech, jak už filmových, seriálových, divadelních? Teď momentálně se točí druhá a třetí řada Krále Šumavy. A v divadle jsem začal zkoušet hru s názvem Vděk o afázii s Martinou Kinskou, Klárou Cibulkovou a Anou Kameníkovou. Na to se moc těším, protože ve Viola jsem ještě nepracoval a s dámami taky ne. Takže se těším na to, že se tím tak jako občerstvím. A na přelomu roku by se měl točit další dobový seriál s názvem Dcera národa a tam bych měl mít taky nějakou hereckou příležitost. A já myslím, že jste to dostali. Děkujeme.